Ahoj a nebo dobrý den. Dnes taková legrácka na unavení ratolestí na kole a nebo i pěšky. Na přechodu pro chodce se přechází, nepřejíždí. Za mě teda se přechází. Tady zleva i zprava můžou jet ostatní cyklisti, takže se pěkně zrcadle tady vidíme. Ciao bello. A pokračujeme dál. Cesta vede vpravo směrem zpátky do Žďáru. Po cyklostezce, která vede ze Žďáru do Hamru, anebo z Hamru do Žďáru, podél silnice. A za chvilinku přijedu k dalšímu přechodu pro chodce a tam zase přejdu. Je to možná trapný, ale opravdu ty přechody jsou na přecházení, ne na přejíždění. Tak zkusíme, kdo nás pustí nebo nepustí, uvidíme. Pustil. Máváme díky. Super. Teď vystala otázka chody zpátky. Jsou vlastně 3 cesty. Buď zpátky k benzince, dojet na ten přechod, na tenhle ten, nebo pokračovat dál pod most směrem k Mamlasovi a je kratší cesta a delší cesta. Kratší cesta je tahleta. Tady u zahrady Vysočina končí kratší cesta a tady podél silnice se dá dostat krásně zpátky na Stalingrad. Potom je další, ta vede až k Mamlasovi a to je tahle cesta.
garantuju vám, že po takové cestičce malí bajkeři a chodci a koloběžkáři budou spát jako zabitý. Za mě teda doporučuji 100% delší cestu k Mamlasovi, už jen pro ten krásný výhled. Je to jenom město s komínama, ale prostě je to paráda. Je to paráda. Tamhle vzadu Perla, Zelená hora. Tak tady se nám stezka půlí, kde vlastně můžeme vyjet na Stalož, do jakýkoliv směru. Ať už Klafar, anebo Stalingrad. Na Klafar doprava, na Stalož doleva. Tady touhle cestou od mostu úvozem až dolů k Jehle se dá potom odbočit vlevo a třeba až na Pilák po stezce, anebo doprava zpátky na Farská Humna. Tak to je pro dnešek vše. Možná to rodičům, kteří občas neví, co s letolestmi po volných časech a chvílích, trošku pomohlo. Mějte se krásně.